Až jak to padlo na bok, já jsem přelít, tak jsem sednul na tu stupačku, ne? A že teď jsem se zvedl a říkám, ty jo, já mám nějaký mokrej zadek, ne? A že teď jsem sahtou rukavici a celá od krve. Přátelé, kamarádi, máme tady další motoplky a přivedli jsme vám teďka zástupce oboru, který jsme tady vlastně měli úplně na začátku, když tady byl Míra Lysý, ale přece jenom je v tom jakýsi rozdíl, protože tady máme Martina Krátkého. Ahoj, Martine. Ahoj. Který za náma přijel do naší pražské prodejny Geneze a budeme nám povídat o stand ridingu, protože Martin je stand rider. Já jsem se ho na začátku ptal, jestli není kaskadér, tak mi řekl, že rozhodně není kaskadér. Takže i to si budeme probírat, protože potřebujeme, jaký jsou v tom rozdíly a co vlastně ta tvoje disciplína obnáší a v čem se liší přesně od mých představ třeba o tom, jaký to je být kaskadér. Takže Martine, vítám tě tady u nás, jsem rád, že jsi přišel. Přátelé, uvařte si kafe, sedněte a poslouchejte. Já myslím, že to bude hodně zajímavé povídání. Tak prosím tě, jaký je rozdíl mezi kaskadérem a stunt riderem? Tak oficiálně se disciplína jmenuje stunt riding, což je v překladu kaskadérský ježdění. No. Takže ten název kaskadér vlastně jakoby, je asi ten pravej, ale mně osobně, když se řekne slovo kaskadér, tak se vybaví spíš někdo, kdo skáče někde ve filmu prostě z baráku. Hollywoodský filmy rychle zběsily, jo? A tak, no. Aha. A to ty neděláš? To já nedělám. To já nedělám. Se mám rád. A pak ještě, když jsme se povídali před chvilkou, tak ještě použil výraz street fighter. A to je ještě zase jiná disciplína nebo jiná kategorie? No, tenkrát, když všechno tohle ježdění začínalo, tak to bylo takový rychlý ježdění, že byly silné motorky a originální převody a všichni lítali prostě 152 kila po zadním tam zpátky. Tam a zpátky, no. A to byl právě ten začátek a to byl ten street fighter. Jo, a potom postupem času se to ježdění jakoby zpomalilo a stalo se z toho takový jako ježdění na malých prostorech, protože tenkrát si nikdo nedokázal představit, že by se jezdilo na 100 metrech. Tenkrát byly velké plochy, takže takhle se tenkrát lítalo, ale potom se zpomalilo a stalo se z toho takový pomalejší ježdění. Dali se do toho různý akrobatický prvky a tak dál a už to ten street fighter nebyl a byl to ten stunt riding. Náš kameraman říkal, že jsi taková jako baletka na motorce. To tak trochu jako může tomu odpovídat, nebo to je úplná blbost a mám ho propustit. Ne, tak někdo si to určitě v tom může najít. Jo? Taková nebo cyklistická krasojízda, prostě je to takový, je to víc už o umění asi, ne? No. Jo? Třeba nějaké, ale k tomu se dostaneme, ale nějaký choreografie asi máš a takovéhle věci, to určitě, asi je no, součást jako když toho. Potom jsem jezdil třeba na závody, tak jsem musel trénovat různé sestavy a tak, abych se s těma svýma trikama vešel do těch 4 minut, 3, podle jak na kterých závodech byla ta daná doba. Ty máš 34 roku, jak jsem se tě zeptal, přátelé, tak už to víte. A tak mi řekni, jak jsi vůbec dostal k motorce, jak jsi začal, odkud seš, kde se objevil, kdo je Martin Krátký? Tak úplně náhodou, jakoby začalo to tak, že o motorkách začal povídat můj starší brácha a já jsem o motorkách vůbec, nebo o motorky neměl zájem. Jo. Takže já jsem jako každý mladý kluk, nebo měl zájem fotbal, hokej, to jsem nějak sledoval. A ty jsi odkud, z jakého regionu? A já jsem z Plzeňska. Plzeňska. A brácha jakoby začal povídat o motorkách a říkal, že se chce naučit jezdit po zadním, po předním a začal si kupovat ČMNka. Jo, a já furt jako ten svůj fotbal, hokej, že jo, a motorky nic. Jasně. A že už jsem měl doma jako štos těch ČMNek, že jo, tak občas jsem to vždycky prolistoval. No, on furt o tom povídal a já furt nic, jo. A říkal prej, no, tady je, nebo už jsem to nějak sledoval a že je v akce Street Fighter Day, což byl tenkrát takový velký boom tohodle toho ježdění, že jo. A tak jsme tam jednou vyrazili jako s rodičema, že jsme jeli prostě podívat se jako diváci. No a takže já jsem furt nejezdil a tam jsem jako to viděl a začal jsem už zkoušet zvedat kolo na zadní a to. A docela mi to jako šlo.
Tak potom brácha měl Pioníra, takže tam to úplně začalo, že jsem se jako naučil jezdit na louce, jo. Takže jsem chodil za vesnici na louku a tam jsem zkoušel jako řídit, nic jsem neuměl. Jo. Párkrát jsem tam spadnul, že jo. Nějak jsem se prostě naučil jezdit na louce na Pioníru. A jak jo, šel čas, tak jsem začal zkoušet ne to kolo, ale už toho Pioníra. Takže že jo, jsem za něj trhal, že vždycky jsem to zvedal maximálně takhle. No ale už jsem měl takový nějaký jako... A brácha to dělal teda, ten v tu dobu? Brácha ne. Ten to pustil, jo? Ten jako si koupil potom nějaký G6ero, Fároše a takovýhle jako silnice měl, ale nikdy jako se nedostal do toho, že by to zvedal, jo? Takže... To je zajímavý vývoj. Takže no. Jako já jsem se k tomu dostal takhle, že brácha o tom povídal, že jo? Tak mu to dneska doufám aspoň nějak vyčítáš nebo připomínáš, jo? No. A jako on teda měl tyhle silný motorky, já toho Pioníra a... Začal jsem nějak trénovat a myslím si, že za nějaký měsíc třeba, když jsem se tomu věnoval intenzivněji. Kolik jsi měl roku v tu dobu? A měl jsem nějakých 15, 16, takhle nějak, jo. A takže jsem ujel po tom měsíci tréninku na tom Pioníru třeba 100 metrů po zadním. Jo, takže jako viděl jsem, že jako ten pokrok je veliký, nebo jo, bavilo mi to, a když jsem viděl i nějaký výsledek, tak jsem jako pokračoval, no. A takže jsem na tom Pioníru jezdil, mezi tím jsem ho asi dvakrát zlomil, to nebylo na to jako dělaný. No to určitě ne. Takže po dvou letech jsem vyměnil Pioníra za 3,5. Měl jsem normálně javu, už s předním kotoučem, takže už jsem to mohl zvedat na přední. A myslím si, že to bylo třeba, že mi bylo tak nějak 18, kdy jsem ji jako pořídil tu 3,5, mezi tím jsem měl auto, káru a už jsem to mohl vozit na to letiště. Jo. Takže jsem začal 10 km od baráku, mám letiště, takže začal jsem trénovat tam. A promiň, a to byla všechno jakoby byl samouka, nebo se díval na něco, něčím se nechal inspirovat, něco? Tak ono tenkrát nebylo moc kde. No právě, no, tak nebo akorát... jsi se poptal, jestli někoho, třeba si znal někoho kopírovat, nebo... Ne. Byly tenkrát jakoby, že jo, v těch čemenkách byly články a fotky, že jo, a víc jako člověk moc nevěděl, plus bývaly nějaký ty kazety z toho Street Fighteru, že jo, takže jako tam to člověk viděl, ale že by někde jako věděl, jak na to, to ne, to bylo všechno takový jako pokus, no. A takže takhle to nějak pokračovalo a ta 3,5 to byl krok jako vedle, jo. To prostě na tohle ježdění nebyla motorka, takže jsem se v tom furt vrtal, nebo jsme se v tom vrtali. Taky jsem tenkrát ještě moc jako toho montování na tom neuměl, že to se člověk jako naučil nebo naučí v průběhu. Ale z začátku, když přijde a vůbec o to nemá zájem, že tak jako nic neví, že takže to se nabalovalo postupem času. Takže ta 3,5, tu jsem měl asi 2 roky. Ale moc jsem toho nenajezdil, jo. A potom právě ve škole, když jsem chodil, tak na internetu jsem našel nějakýho Maďara, který jezdil na MZ. Jo, tak co jezdil? Na MZ. Na MZ. Měl MZ 150 a já říkám, ty jo, to by nemusela být špatná jako motorka oproti té 3,5, že jo. Ta 3,5 prostě furt se v tom vrtá člověk. A tak jsem vzal čemenka, inzeráty. Našel jsem nějakou tenkrát bez papíru někde v Děčíně. Jsem vzal auto, dojel jsem pro ní a sundali jsme s bráchou světlo a takové věci a vzal jsem to na letiště a asi za týden prostě takový velký pokrok. Jo. Jsem se na té 3,5 trápil 2 roky a moc to nešlo. Sedl jsem na MZ a za týden prostě jsem jezdil mnohem líp. Jo, tak tam jsem našel jako stroj, který mi jako vyhovoval nebo který proto byl dobrý. A nějak jsem pokračoval, no. A padal jsi u toho, nebo nepadal? Jo, taky. Furt? Taky jsem na tom Pioníru, no, no. Tak kromě toho zlomení, tak se pamatuju, že se mi povedlo, že jsem jel jako po zadním, že jsem stál na sedačce a že pustím jednu ruku, že jsem to jde viděl. Jsem ji pustil, že a spadl jsem. No ale já jsem měl takový, jako na přední, na vidlici jsem měl takový jako stupačky a že jak to padlo na bok, já jsem přelít, tak jsem sednul na tu stupačku, ne? A že teď jsem se zvedl a říkám, ty jo, já mám nějaký mokrý zadek, ne? A že teď jsem sachtou rukavici a celá od krve. No a takže jsem se napíhl na tu stupačku.
Takže nějaké takovýhle 10 centiáků, jako jsem zarazil do mě. Měl jsem štěstí, že se netrefil střeva nebo něco, že to šlo jako do masa, ale prostě pionýr. A taková blbost, že co se jako může stát. No, takže jsem si myslel, že to nic není. No a tak mi potom doktor vyvedl omylu a do nemocnice a nějaká operace a tohle. A 2 měsíce jsem potom nejezdil a prostě taková blbost. No. A změnilo to něco? Ne. No. 2 měsíce jsem nejezdil, pak jsem se šel projet před obědem na té 3,5. No. To jsem moc neuměl, že jo. A jel jsem takhle jako kalhoty, jako normálně to, nějaký šustáky nebo nevím, co jsem tenkrát měl. Mikinu, že jo, takhle vyhrnutý rukávy, před obědem jsem se jel projet, no a že jsem to asi přehodil, takže odřenej. A to bylo hned potom, co jsem se jako vrátil z toho, co jsem nejezdil ty 2 měsíce a přijel jsem, že ze mě tekla krev. A máma tam zrovna byla nějaká sousedka, myslím, a prej nechtěl už by si se na to vykašlat. Jo, takže tam se tohle maminky nerady vidí. Jako, no, to a teď už jako fandí, že jo, ale ten začátek byl takovej kokrušnej, no, když mi to jako nešlo, že teď v nemocnici, potom hned vyjedu a zase ale něco. To by jako tvoje chuť to nezměnilo, jo? Ty jsi chtěl pořád pokračovat. Jo, tak tohle, tyhle škrábance a toto mi jako od toho neodradilo, jo? Ale furt jsem byl takový jako zapálený, ale měl jsem furt jako ten pocit, že to dělám pro sebe, jo? Že jsem neměl nějaký ambice. No a co bylo dál teda? Dobře, a tak máš MZ-tu? To jsi měl nějakých 17 roků, jestli měl to dobře počítám. Měl jsem MZ a chodili jsme, to už bylo 18, 18. Asi, nebo něco takového. No. A chodili jsme trénovat, že už jsem jezdil na letiště, kde trénovali další. Takže tam jezdil Pepa Sršeň, Marek Matoušek a to další. Už jako ses nějak doslechl nebo se zajímal? A prostě no, tak nějak oni jezdili z té Prahy a Pepa z těch Klatov. Jasně. Jezdili trénovat tam na to letiště, kam jsem jezdil já. Jo, takže s tou... Jo, takže oni tam byli, tak já jsem se tam potom v průběhu nějak jako k ním nachomejt, jo. Dřív jsem se tam na ně, nebo jsme se tam jezdili koukat, takže jsem věděl, že tam jako chodí trénovat. Potom postupem času a oni to uměli líp než ty v tu dobu, anebo nebo no, tak, jo, tak už bylo jinde, jo. Měli jako velký motorky, že jo. Jasně, jasně. Já jak jsem na to neměl peníze, že jo, tak já právě MZ a takovýhle jako věci, co byly tenkrát levný a dostupný, že jo. Dneska už je těch motorek, na kterých by se dalo jezdit spoustu, ale těch 15 let zpátky, že jo, tak ta... A kluci tě vzali mezi sebe, jako, nebo, ne? A radili ti, jako, vzali tě, jako, hele, pojď, zkus to udělat takhle nebo takhle. A právě tam vzniklo i to, jako by ten Mára Matoušek říká, prý, hele, ty jezdíš dobře, proč nechceš jako někam před lidi na nějakou soutěž ukázat se? A já říkám, já nevím. Já jezdím pro sebe a on prej, a proč to tady budeš schovávat? Ukaž se s tím, jako co umíš. No a jak mi to jako vrtalo v hlavě, ne? Říkám, a nevěděl jsem, že jo. A pak se mi to jako rozleželo a říkám kamarádovi, co měl dodávku, že jo. Prej, hele, pojedem do Slušovic, tam je akce a tam jsou závody, bych to zkusil, ne? Tak jako káme, jo, domluvili jsme to, vyrazili jsme. To jsem pořád tu MZ-tu. A jo, to jsem měl MZ-tu. A to už jsem měl, myslím, 2. Mm-hmm. Jo, když jsem zjistil, že je dobrá, jak jsem pořídil 2. No. A ta byla trošku jinak upravená na jiný triky. A tak jsme vyrazili do Slušovic, no a teď vidím, jak jsou tam všude ty lidi. A teď už jako, už mi to začínalo jako dolejhat na mě, jako ty jo. Jako tréma trošku no, přišla, taková ne? Taková tréma. Mm-hmm. A já říkám, ty jo, no, o to asi tak jednoduchý nebude, že jo, a teď už takhle, jako předtím jsem se jako třás, že jo, trošku, jako takový nervózní. A ty kluci tam byli z letiště, ten Mára, nebo Sršeň, ty tam byli, ty tam, Sršeň, nebo ty tam ona byli, to jo. Byla taková jako show a plus tam byl v přestávce vložený jako závod těch amatérů, jo, takže mohli z celých Čech prostě přijet lidi a měli tam svou kategorii, která se jmenovala Ukaž, co umíš. Mm-hmm. A tam mohl přijet kdokoliv, přihlásit se a ukázat tam ty 3-4 minuty, co umí. A ty profíci, jakoby, ty, co tam měli tu exhibici, to jako hodnotili. Mm-hmm. Takže ty určili potom vítěze. No a takže, že jo, nervózní tohle. A tam byly tenkrát 4 000 lidí nebo kolik. Seděli i na střechách, jako na těch budovách. No a takže pro mě to bylo něco, že já jsem si chodil trénovat na letiště pro sebe a najednou tady čekám, že jo, teď všude lidi a mám něco ukázat, ne? Takže jsem byl jako nervózní. To věřím, no. To věřím.
No a jak jsem tam vyjel, tak najednou, že jak jsem viděl všude ty lidi, jak tleskají, pískají, tak to ve mně něco jako, nebo se stalo. A já jsem si to rázem začal jako užívat. A vůbec mi nepřišlo, že jsem nervózní nebo něco. A prostě všechno, co jsem měl připraven, jsem tam udělal. A lidi tleskali a pískali. Tleskali, pískali, já jsem to vyhrál jakoby. Vyhrál jsi? Vyhrál jsem. Mm-hmm. A i ty profíci, jako, co mě neznali, že, tak chodili a říkali, tyjo, ty jsi dobrý, kde ses to naučil, protože jsem už tenkrát měl nějaké jako, věci lepší než jako oni. A tak tam bylo vidět, jako, nebo kdo se o to zajímal, tak viděl, že je tam prostě jako nějaký kus tréninku, jo? Mm-hmm. Nebo i talent možná. No tak bez zesporu, jasně. No dobře, a to začalo potom, nebo to byl začátek tvé jakoby soutěžní kariéry, nebo no, závodní kariéry? No to byla úplně moje první akce. První závody. To, no. No, jasný. No a tak co bylo dál potom? Tak... No dál mi to jako docela nakoplo, že říkám, tyjo, ono mi to jde. Jo. No a tam jsi přemýšlel potom nad tím, že budeš i třeba profesionál, nebo ne, nebo... Jo, tak to... trošku už jsem jako říkal, no, ono by to asi možná jako šlo, že a už tak jako... No ale mamka doma asi chtěla, abys dělal nějakou školu, ne, jako to tak bývá, a dodělal něco, nebo... No tak já jsem jako vyučený elektrikář a to už, já už teď jako v rychlosti si to nespočítám, jak to na sebe navazovalo, jo, abych tady neříkal, jak to bylo, ale já neměl jako plán... potom nějakého dalšího studia, že udělal jsem učňák a už jsem jako potom chodil normálně do práce a už jsem jako nechtěl studovat. No a trénoval. Jasně. A takže jako tam to někdy bylo, že... Takže ty, promiň, ty Slušovice byl takový bod zvratu, kdy jsi řekl, jo, hele, ono by to šlo. Jo, a navíc si to udělal dobře a tak jako jo, takže to byl začátek vlastně, jakoby. Jo, a to byl rok 2007, jo, takže nějakých 14 let zpátky. Kdy se to takhle jako pošouplo dobrým směrem, jo. Mm-hmm. Do té doby furt jsem to bral tak nějak jako... Zábavu. Zábavu, no, ale už jako víš, jak mi to chytlo, tak jsem chodil trénovat pravidelně, nebylo to jako jednou za víkend. Jasně. Nebo tak. A mě by zajímalo tady pořád ten začátek, nebo tady už potom, ta inspirace jako těch triků a tady toho, tak... Tak to už byl ten internet, jako... Tam už to vyhledával, takže jo? To už jsem to vyhledával a věděl jsem. Mm-hmm. A byly různé závody jako mistrovství světa, že jo, a to tak tam bylo vidět, jako co na těch velkých motorkách jako dovedou. A Ford jezdil na těch MZ-ách, že jo, takže to se nedalo ještě jako srovnávat. Mm-hmm. A po těch služkách potom už jako si přemýšlel o nějaké změně motorky, asi jo, ne, nebo? Ještě ne, no. No, jak jsem tam byl s tím kamarádem, tak ten říká, prej, ty jo, musíme tě sehnat nějakou lepší motorku, že jo, po cestě ze Slušovic. No takže jak to bývá, že jo, sehnali jsme nějaký bouraný XJčko, nebo co to bylo, že jo, no tak jsme přijeli jako i šrot, no zjistili jsme, že to jako nemá smysl, tak si to zase odvez a jezdil jsem dál na těch MZ-ách a já sám jsem jako cítil, nebo abych se jako někam ještě posunul, že potřebuji ještě čas, jo. Mm-hmm. Takže já myslím, že tenkrát mi i volal někdo, třeba 2008, tak mi volal z KTMky, že by mi jako mohli dát nějakou 125, ale podmínka, že přestat jezdit na MZ-tách. Takže jako ač dobrá nabídka, tak jsem to jako odmít, protože by mi to jako potom někde zabrzdilo v tom vývoji. Mm-hmm. Takže jsem si tenkrát v tom roce 2008 řekl, ne, chci jezdit dál na MZ-tách a pokračoval jsem dál. No. To už jsem, myslím, 2008 jsem měl třeba 3. Jo, že když jsem něco rozbil, tak jsem jezdil na druhý. Že jsi mohl vlastně, ty to nezdržovalo, ty opravy a tak, no, jo? No. Jasně. A ještě v roce 2009 jsem na nich jezdil. A to jsem vyrazil na závody do Maďarska, první jako mezinárodní. A ještě pro mě otázku k tomu, byl jsi členem, nebo jak se tady to organizuje? Ty jsi prostě sám řekl, hele, v Maďarsku jsou nějaké závody, já se tam přihlásím, nebo je nějaký spolek standriderů, nebo organizace, nebo něco takového, ne, to asociace, nic takového? To fungovalo tenkrát tak, že kdo chtěl, prostě tak tam dojel, přihlásil se jako na místě, nebo už předem, že jo? A mohl dojet, jo? Nebylo to jako, že by to někdo zaštiťoval. Jo. A neměl nebo nemusel jsi mít nějakou licenci nebo něco takového? Tenkrát ne. Mm-hmm. Dobře. A protože on to nebyl, nebo tohle byl furt takový sranda sport,
jo, až poslední roky jako je to pod nějakou asociací jako oficiální mistrovství Evropy, ale tenkrát ne. A takže v tom Maďarsku tam byla taková jako konkurence, jakože ta kategorie těch malých motorek byla taková rozšířená, jo? Takže to bylo takový, jakože přijedeš z Čech, kde jezdí pár lidí na malých motorkách, a přijedeš do toho Maďarska, kde jsou i z okolních zemí, takže tam byly třeba Chorvati nějaký, Maďaři, Slovák a takhle jako ty okolní státy. A takže jsem se tam mohl poměřit už jako takhle v mezinárodní nějaké konkurenci na těch malých motorkách. A tam se mi podařilo taky vyhrát. A taky na té malé motorce. A i Maďaři jako koukali, jakože dobrý. Takže tam mi to jako nakoplo ještě víc. No. Dobrý. No a kdy přišla teda velká motorka? A to už přišlo, myslím, v tom 2009, kdy právě ten Mára Matoušek někde sehnal bouranou jako kavu 636 a volal, jestli ji nechceme jako s tím bráchou pořídit, že by to pro mě bylo dobrý a to, protože jako na to naše ježdění nejsou potřeba plasty, světlo, to, takže když je ta motorka jako dobře položená, že to není nějak moc poničen, tak pro nás dobrý. Jo. Mm-hmm. Takže jsme jede koupili tuhle motorku a postupem času jsme ji začali upravovat a v průběhu toho roku 2009 jsem, myslím, začal jezdit na té šestistovce. Ty, když říkáš upravovat motorku, to znamená, ty tam musíš udělat nějaké úchyty a takové věci, ne? Nebo no, úprav. Teďko jako momentálně ta motorka je celá předělaná, jo, ale těch 10 ty let... Ty máš pořád tu kavu? No, jako tu kavu mám. Aha. A ty úpravy? Jo. Ty úpravy, takže tenkrát, že stačilo jako větší rozeta, druhá brzda pod spojku jako na ruku, padáky a mohlo se jezdit. Jo. Dneska na to nynější ježdění, nebo tak, jak jezdím teď, tak musím mít vyměněno 3/4 motorky. Jo. Ale tenkrát na tom začátku jsem to jako moc neřešil a stačilo mi pár úprav. No. Takže zase postupně se to na sebe nabaluje. Člověk zjistí, tenhle díl je slabý, chce to upravit, tohle chce vyměnit, ale to, když si to člověk pořídí, tak neví. No a ty už jsi z tuhle dobu, to je teda 2010, tak 2009, 2010, tak to už jsi jako vytvářel sestavy asi, ne? Nějaký to už, když třeba byl v tom Maďarsku nebo na nějakých dalších závodech, tak to už asi musíš jako udělat. Nevím, já mám možná furt vidím nějaký krasobruslení, jestli tam jsou nějaký povinný prvky. Ale ono je to dost podobný. Jo? No, tak já se tak očekávám, že vlastně oni vás musí podle něčeho srovnávat. Protože oni mají prostě nějakých třeba 5 bodů. Jo? No. Těch kategorií na to hodnocení je taky víc. Jo? To se liší závod od závodu, jo? Že to není všude stejný. Ale většinou jako hodnotí, jako, že mají kategorie jízdu po zadním, jízdu po předním, driftování, gumování, akrobaci a potom třeba nějaký celek. Jo? Jak to vypadá, že jo? Ty 3 minuty, jestli někdo jede a mezi tím trikem má prostě 10 vteřin prodlevu, jo, tak je to špatně. Jo. A je rozdíl v tom, jestli máš velkou, malou motorku, silnou, slabou? A jsou jakoby skupiny? Nebo... Jo, jo, jo. A právě jako dřív byla velká motorka, malá motorka a dneska už jsou jako jenom velký. Jo. Ty malý motorky, ta kategorie už není. Mm-hmm. Lidi už moc jako nejezdí na těch malejch. Jo. Mm-hmm. A jinak, jako když jsou potom nějaký závody, tak to musí být jako minimálně 2-válec a 600. Jo. Slabší nebo menší motorka být nemůže. Jo. Takhle. A nahoru je to jedno. A nahoru je to jedno, ale to jako nikdo na litru jezdit nechce, no. Protože tam ten výkon je potom zase na obtíž. Jo. To už je moc. Jo. To už je moc, že? A člověku to potom překáží. Jo, ty no a když jsi teda začal jakoby opravdu se tím živit, anebo teda jezdit už pravidelně závody, začít vyhrávat, ty máš spoustu úspěchů za sebou, tak a teď jsme byli v tom Maďarsku, první mezinárodní závod, tak tam už se to někde začalo objevovat. A na první, jako na velkou motorku, na první závod jsem, myslím, vyjel v roce 2010 a jel jsem do Hockenheimu, Německo, okruh a tam byly závody a tam se sjelo, myslím, tenkrát třeba 45 závodníků a to už bylo fakt z celé Evropy a to byly moje první na té velké motorce. Jo. Mm-hmm. Měl jsem nějakou sestavu, trénoval jsem už rok, jo, takže už jsem se jako zacítil. No a přijel jsem tam a zjistil jsem, že jaký je velký rozdíl asfalt a beton, jo? Protože trénuju na betonu. Jasně. Přijel jsem na asfalt a zjistil jsem, že jako
spoustu triků jako neumím najednou, jo? Protože ono se to chová jinak, jo? Ta motorka. Ten asfalt je klusčí, ne? Klusčí, jo? Takže v některých věcech je to rychlejší, jakože se ta motorka třeba rychleji stočí a tak. Jo? Mm-hmm. Takže já z toho svého betonu, jezdil jsem rok na betonu, přijel do Německa a tam jsem zjistil, jak je to jiný. Jo? Takže překvapení. Jo? No, tak jsem ten jeden den, byl pátek, sobota, neděle, v sobotu kvalifikace, takže jsem v pátek celý den trénoval, abych se do toho trošku dostal. A v sobotu jsem byl šestý a v neděli to bylo finále, myslím, pro 8 nejlepších a to bylo na cílovce toho Hockenheimu. Mm-hmm. A tam jsem byl pátý. No. Takže i přes tyhle ty jako super věci, tak jsem byl pátý z 45 už lidí z Evropy. Mm-hmm. A viděl jsem prostě, že to jako furt někam ta moje úroveň stoupá, takže motivace veliká. No, no to aby ne. A ještě jakoby na to, že jsem byl pátý, tak jsem dostal pozvánku dělat show před závodem Formule 1. To tam tenkrát ještě jezdil Schumacher a to. A normálně jako na tom bylo Hockenheim, jo? Uh-huh. Na tom Hockenheim ringu. Jo. A bylo nás 8 jezdců nebo 7, a nevím, jestli jeden nepřijel, nebo už se nepamatuju. A každý dostal jednu zatáčku z té trati a 10 minut nebo 7 minut tam mohl jezdit před tím, než vyjela ta F1, jo? Takže to bylo To byl zážitek, no, to byl že zážitek. Prostě jako ty tribuny prostě plný lidí, že jo, teď oni o tom nevěděli a teď, že jo, tam jezdili ty piloti, jeli na nějakém autě, že jo, mávali a jak přejeli piloti, tak každý s tou motorkou vyjel do nějakého toho kusu okruhu a 10 minut tam dělal jako kraviny na tom, tak to byl zážitek. No, no lidi nadšení, ne? Tleskali. Jo. Dobrý. A hlavně plný tribuny. No tak jasně, kde to, bylo to, jako, to je zážitek. To byl zážitek a odměna za to, že se mi povedl ten závod. No. Hmm. No a tak to už ale potom o té profesionalizaci se musel přemýšlet velmi intenzivně. Ne? Jo, kdy to přišlo? Furt to bylo, jako že jsem do musel pracovat jako, a že jsem to kombinoval. Jo? Dělal jsem jako rozvoz zboží na živnost, že jsem si mohl jako volit, že týden nebudu, tak jsem týden nebyl. Že jo? A to je být někde zaměstnaný, tak máš 25 dní dovolený, že jo? A končíš. Jo? Takže pravda. Tady to jsem měl dobrý v tom, že jsem mohl chodit, kdy se mi to hodilo. Jo? Takže jsem to nakombinoval práce a ježdění. A další věc bylo to letiště, který jsem měl 10 km od baráku. Jo? Takže když jsem přijel třeba v 5 odpoledne z práce, nandal jsem motorku do auta a za 10 minut jsem trénoval. Jo? Ta plocha. A ty jsi mohl trénovat jenom přes léto podzim, jako v zimě z toho moc nenajezdil, že asi? No právě, že hodně. Jo? Jak to? No, buď jsem si to nechal schrnout traktorem, nebo jsem to posolil. A takže jako těch zimních tréninků jsem měl taky za sebou dost. Fakt, jo? No a jako potom, to jsem jako ani jako nevěděl, ale ten zimní trénink mi dal hrozně moc, protože já jsem tím, že jsem trénoval na blbých podmínkách, že prostě bylo třeba minus 6 a já šel trénovat, takže ty gumy absolutně jako nefungovaly a já jsem díky tomu zimnímu ježdění získal takový extra cit pro to. Jo, takže třeba když byly závody a zapršelo, tak já jsem byl třeba, že jsem předvedl půlku těch věcí, jo? Protože jsem dřív trénoval jenom na suchu a že bylo hnusně, tak jsem nechodil. Že jo? No a pak byly dva závody, dvakrát zapršelo, dvakrát jsem byl někde výsledkově dole, tak mi to jako namotivovalo trénovat ve špatném počasí. Jo? A to jsem, nevím, třeba 2013, 2014, něco takového. A byl jsem na tom špatně. Když prostě nebylo sucho, tak jsem zajel prd. Jo? A chodil jsem trénovat takhle v zimě, ale neměl jsem to spojený, že bych trénoval kvůli tomu, aby byl lepší. Jo? To jsem pocítil až další sezónu. Ten efekt toho tréninku v zimě. Ten efekt toho zimního mrznutí. Jo? No a takže jsem trénoval a bylo třeba minus 6. Že? Já jsem tam trénoval, potom v autě, že? Zmrzlý ruce a to. A takhle jsem to dělal celou zimu, nebo snažil jsem se, když to šlo. Když bylo trochu sněhu, tak když se to dalo uklidit, tak jo. Když bylo potom třeba tak, tak jsem to nechal shrnout jako traktorem. Mm-hmm. Rozsolil, že a jezdil dál. No takže tuhle zimu, takhle jsem to dělal. A potom byly závody v Itálii, jo, a zapršelo. Já říkám, ty jo, zase déšť, jo. A teď tam byly ještě takový jako ty hladký asfalty, ty co, když namoknou, že jo, to klouže ještě víc.
Tak říkám, tady mi to nepůjde. No a ono bylo semifinále, myslím, že to bylo. A pršelo, no a já byl první potom. Jo, takže jako porazil jsem i ty jezdce, na který jsem na suchu jako neměl, nebo tam byly dva, který byly jako odskočený. Mm-hmm. A že zapršelo a já jsem byl rázem první. Jo. Teď říkám, ty jo, tady se projevil ten zimní jako trénink. A takže trénoval jsem značení, abych se zlepšil, ale ten zimní trénink mi přinesl ještě něco navíc. Jo. To je super. Takže jsem získal tady jako extra cit k tomu, prostě když ty gumy úplně nefungujou, tak jak se k tomu chovat. Mm. No a tam přece ten trénink, to musí být spojeno se spoustou pádů, jako. Ta motorka musí být dotlučená jak jabko, o tobě ani nemluvím, je to tak nebo ne? Jo, tak ale furt je to v nízkej... Nebo trénuješ třeba, já nevím, vím, že Aleš Valenta, když skákal kdysi na lyžích, tak tu akrobaci, tak skákal hodně do vody, nebo skákal do nějaké pěny, to u tebe asi nehrozí, tam jako by ses nic nenaučil, že jo? Můžeš nějakou akrobaci možná trénovat na suchu, ale jinak asi nic. To jsem třeba, když odbočím, tak třeba jsem měl takovej cíl, že bych chtěl zkusit stojku na motorce, ne? A říkám, ty, jak já se ji naučím, já ji neumím ani o skříni. Bez motorky, jasně. No, takže první pokus, že jo, doma o skříň, jako nikdy jsem to neskoušel, že jo, tak pic, hned, že jo, dole. Tak jako říkám, ty, já to neudělám ani o skříň. A chci to dělat na motorce, jo? A že jo, zase prostě přes zimu třeba, nebo jsem to zkoušel, vypiloval jsem to o skříň, a pak jsem přišel k té motorce a říkal, no tady to bude těžší, až to pojede, že jo. No a je to prostě nějaký trénink krok po kroku a ať se to zdá jako v začátku, že to člověk neudělá, což byla třeba ta stojka, neudělal jsem ji ani o skříň, tak nějakým postupným tréninkem další rok už jsem to jezdil na motorce. No dobře, ale kolikrát spadneš do té doby, než uděláš stojku na motorce za jízdy? A ono to děláš taky postupně, jo? Nejdřív a já dělám pozadu, jo? Takže motorka jede tam, já jsem takhle. Jo? No. A takže první bylo, že si stoupnout. Jo? Takže nejdřív řešíš stoupnutí, pak když ti jde stoupnutí, tak řešíš to, že dáš hlavu na sedačku. Mm-hmm. Jo? Dáš hlavu na sedačku a snažíš se jet rovně. Jo, pak když dáš hlavu na sedačku, tak dáš ruce na nádrž a zase zkoušíš. No. Že to není jako hned, že se postavíš, jo? Ale krok po kroku si zkoušíš, než fakt dáš tu hlavu a začneš zvedat. Jak přidáváš plyn, když máš ruky na sedačce? To mám přidaný volnoběh. Jo. Takže mám třeba necelý 4000 otáček a ta motorka jede jako sama. A ona jede tím pádem konstantně rychlosti, takže relativně v klidu a ty víš... Jakoby, jo, kdybys to chtěl dělat čekat. Jako to, tak bys to musel rozjet, vyřadit a že jo, ona by jela bez toho. Mm-hmm. A když to uděláš s rychlostí, že jo, tak dáš jedničku nebo dvojku, jak chceš. A dáš tam třeba tu dvojku, přelezeš, obrátíš se, že jo, motorka jede, ty si ji ustálíš nějak a děláš ten trik. No ale furt tam jsou ty pády, nebo ne, jako pletu se? No tohle jsem spadl třeba asi dvakrát, si myslím. Já myslím, že tak 20krát za trénink, že spadneš. Mm-mm. Fakt ne? Přemýšlím, u čeho jsem jako u těch nejtěžších, tak jsem u každého jsem spadl třeba dvakrát. Jo, že když to člověk dělá s nějakým rozumem a nejde do toho po hlavě, to je po hlavě, to vždycky bolí. No, to rozumím. Takže když jako člověk nad tím trošku přemýšlí. A tak musíš to rozfázovat. Je fakt, že asi tak, jak říkáš u té stojky, že musíš dělat postupné kroky a že zdokonaluješ, tak vlastně se posunuješ dál, že? Přesně, no, nebo takhle mi to fungovalo, jo, a asi to byl dobrý jako nějaký postup. No počkej, tak mi řekni, já tak pořád zjišťuju, kdy jsi teda profesionální stunt rider. Tak to je tak 4 roky zpátky. 4 roky. Třeba, no. A to ses jakoby rozhodl dobře, tak už nechodím do práce, kašlu na to, už mě no, to tak uživí. Tak to byl průběh nějakých 10 let. Jasně. A pak už to nešlo jako kombinovat. Jo. No ne, ale byla i, tomu rozumím, že časově to na sebe naráží s tou prací, ale taky tam je nějaká obživa, že jo? Takže to... už jako bylo vidět, že tě to uživí, že no, prostě no. Můžeš to dělat a jako nic se neděje. Je potřeba jako akce, že jo. A doma ještě bydlel jste tehdy u rodičů, nebo už asi ne, nebo jo? Tak jak to, tak jak já tam to mám vaši... jako zázemí, že tam mám jako dílnu to máme barák. No a tak jak oni to brali vaši, že řekl, hele, tak já už nebudu chodit do práce a no, tak, budu jezdit na motorce. Zase postupem času, že jo, to zvykali k tomu, to, tomu jo? Nějak směřovalo, jo. Hmm. Ty jo. No a ta obživa znamená co? To znamená vystoupení nebo i za ty závody? Jsou profesionální závody? No za závody taky něco bylo, ale většinou jo, když trénuješ na závody, tak do toho zase spoustu jako vrazíš. Jo. To je jasný, takže většinou ty show někde na těch akcích, tak to je takový to, z čeho jako ten jezdec vydělá. No.
a další na závodech jako můžeš spadnout, že jo, neumístíš se a jedeš někam, jako třeba příklad, pojedeš někam do Francie, že jo, no, takže seš tam třeba za cestu a to třeba 30 minus, že jo, a nic nevyděláš, že jo, to. Jo, tomu rozumím, no ne, já jsem tam bylo, že nějako like, protože jako co tě vlastně živí na tom, jestli ty závody nebo ten, nebo ty exibice. Takže závody to je prostě, do toho ty peníze furt jako dáváš. Ale přesto to děláš. A přesto jsem to dělal, no teď už ne? Jako. Už jsi skončil. Teď loni nebylo kde, že jo, ještě třeba nějaký mistrovství republiky, že bych letos chtěl jet. Ale jakoby ta moje jako nejlepší úroveň nebo toho ježdění, jako když to vemu nějakou konkurenci evropskou, tak to jsem byl asi 2017 jako na nejvyšší jako úrovni. Jsem vyhrál to mistrovství Evropy 2017 a na ostatních závodech jsem byl druhý, třetí a takhle furt jako ta bedna byla. No. No a jak je to organizované, ty závody? Je v tom mistrovství světa, mistrovství Evropy, mistrovství republiky? Mistrovství nebo jak Evropy, to je? No, no to nespadá pod nějakou jednu asociaci, vždycky je nějaký pořadatel, který to jako zaštiťuje nebo dělá. Jo. Mm-hmm. Takže třeba tady v České republice je mistrovství republiky, a to je akce, která se jmenuje Czech Stunt Day a je to v Ostravě. A je to pod asociací motokaskadérů. Jo. Mm-hmm. Potom to oficiální mistrovství Evropy, tak to je normálně pod FIMem. Jo, tak a potom různé závody po Evropě jsou spíš takový, jako, že v každé zemi byl nějaký závod a nemělo to nějakou jako, vizitku nějakého šampionátu. Jo. Prostě byl to závod třeba řeknu v Lotyšsku. Jo. A jmenovalo se to, jak se to jmenovalo v Lotyšsku? Ghetto Games. A tam to bylo spojen s nějakým festivalem, který byl pro mladý lidi a bylo tam třeba 20-30 sportů, který byly pro mladý lidi. Jo. Takže tam byl nějaký ten třeba basketbal, ten, co je na ulici na ten jeden koš. Ten street, jo. No, ten street a takovýchhle 20 sportů tam bylo. Jo. A takže v tom jednom městě byl prostě víkendový festival a tam byly všechny tyhle sporty. Což bylo jako na to Lotyšsko pěkný, že se tam jako v jednom městě sešli lidi prostě ze všech koutů a byl tam festival těchto sportů. Jo. To rozhodně. A to mistrovství Evropy, to je jakoby nejvyšší, to je vrcholová soutěž, nebo ještě i mistrovství světa? Mistrovství světa ne, není. A to mistrovství Evropy je jako oficiálně jako nejvíc, ale když to vemu z pohledu jako těch jezdců, tak nejvíc je asi v současné době ta akce v té Ostravě. Fakt? Jo, tam se, nevím, jestli předloni. Loni, že jo, to bylo ovlivněné tím koronavirem, že jo, tak to bylo takový jako slabší. Ale ten rok předtím tam bylo třeba jezdců asi přes 60, 65 a byli třeba z Austrálie, z Japonska, z Brazílie a fakt jako takhle odevšad. Jo, takže to je nejvyhlášenější akce v tom našem ježdění teď. A ty tam máš jaký výsledky, nebo jaký jsi? A já jsem byl 2017 druhej. A 2018 jsem měl přetržený vaz v koleni, tak jsem nejezdil. A 2019 jsem byl jako na tom mistrovství republiky první a celkově sedmý. Takže 2017 tam jsem bojoval o to první místo a uteklo mi to o kousek, no, o dva body asi. No a jak je ten závod organizovaný třeba? Tam je přijde 65 jezdců, tak jsou nějaké kvalifikace nebo potom vyřazovací kola. Jak je to organizované? Jak tenisový turnaj nebo jak, jak je to? Tak konkrétně třeba tato akce v té Ostravě, tak se přihlásí třeba těch 60 lidí a jdou v pátek do kvalifikace všichni. A z těch 60 se udělá do soboty semifinále, kde jde 30 nejlepších. Takže těch ta druhá třicítka končí. Jo, jede domů, jasně. No a neděle je finále a tam už je jenom 15. Jo, takže se ze 60 udělá 30, ze 30 15. No a když se začíná těch 60 lidí, tak každý jede svoji jízdu, tu čtyřminutovou, a tam je nějaká porota a dává body, tak jak v tom krasobruslení, to tak je? Přesně tak. Jako za dojem, jo? Mají 3 minuty a hodnotí jízdu po zadním, takže to funguje tak, že ten jezdec jakoby předvádí nějaký ty triky a oni mu hodnotí, jak je to obtížný. Jo, takže on udělá třeba, nevím, jo, příklad, nějaký trik po zadním
a dostane za to jeden bod. Uděláš nějaký těžší, dostaneš dva. Mm-hmm. Jo, a ono se to na sebe nabaluje, kolik těch triků uděláš, tolik bodů jako získáš. Jo? Takže někdo, kdo nemá tak široký repertoár, tak získá samozřejmě málo. Jo? Mm-hmm. A potom ty dobrý, tak ty už, jo, tam už rozhoduje třeba bod, nebo jo, tam už není takový rozdíl, protože většina těch dobrých už má jako svoje těžké triky, který tam předvede. Jo? A takhle máš kategorii jízdu po zadním, jízdu po předním, tu akrobaci, driftování, gumování a nějaký celkový dojem, a kde je víc věcí jako návaznost, agresivita a další věci. Jak to odsejbá, což je nějaká... Dynamika nějaká. No, no, no. Jako, jo. Takže tam je asi dalších 5 podkategorií. A každý ten porodce má jednu tu svou, jo? Hodnotí to a pak to sečtou. Že jo? A... Takže jeden porodce určuje, jak je to se zadním kolem, jeden a jak je to se mm-hmm. předním, a ti ostatní do toho nemluví, jo, ne, v tu chvíli. To má každý svoji kategorii. A kolik jich je těch porodců? 5 teda? Nebo... A v té Ostravě jich bylo 7 asi. 7. Nebo 8, 7. A máš někdy pocit křivdy, jako že třeba tě trošku ošulili, anebo ne? Jo, bývá to jsem mýval dřív, jako, že zase to se nabaluje ty zkušenosti, tak když to bylo třeba 2012, 13 nebo 12, si myslím, tak tam, když jsem začínal takhle objíždět ty závody po Evropě, tak jsem na to hodně narážel. Měl jsem nějaký svůj styl a ten nebyl na to bodování tak dobrý, jo? Takže jsem musel změnit ten styl, aby to bodnout. Jako přestat se zlobit a prostě přizpůsobit se tomu. Jo, pamatuju, že to bylo tak 2010, no? Jsem byl naštvaný a pak jsem to jako pochopil, jo? Že prostě oni mají nějaký svůj styl a já se tomu, když chci jako být lepší v těch výsledkách, tak se tomu musím přizpůsobit. Jo? Takže ten můj styl nebyl dobrý. Takže jsem ho upravil. To je dobrý přístup, jasně. Tak mohl se stekat a nic, jo? Nebo, no, stejně nebo... bych jako nic... Jako no, netal. Nebylo by to k ničemu. A další věc je, že je to strašně jako subjektivní, to hodnocení. Takže potom postupem času jsem věděl, jaký jsou tam porodci a co se komu líbí. Jo, takže jsem věděl, tomuhle se líbí tohle, to tam nemůžu dělat a to. Že jsem se i potom takhle musel jako... Takže jak trošku kalkulovat, jako kalkulovat, kdo tam bude a jako podle toho tu jízdu jako přizpůsobit, jo? To je zajímavé. No a řekni mi, teďka třeba už taky sám děláš rozhodčího? Sedáváš nějakých komisí? No, když jsem byl zraněný, to 2018, tak jsem byl, no, tak jsem v té Ostravě jsem dělal porodce a ve Francii jsem byl. Ale zase ono to není... Není tak úplně jako záživný, nebo jo, když to porovnám jezdec a ten porodce, myslím, tak jako já jsem to dělal, abych tam s těma klukama mohl bejt, jo. Ale jinak mi to jako úplně extra celý den tam sedět, že jo, a to nebylo ono, jo, lepší je jezdit. No to o tom nepochybuji. A takže jako, kdybych chtěl bejt porodce, tak můžu, ale furt mi tahne ještě to ježdění. A jak si tu skladbu, nebo jak si tu jízdu teda skládáš? Jako? Trénuješ třeba dobře zadní kolo, tak jízdu po zadním kole, tak si vymyslíš, já nevím, 4-5 prvků, který do toho musíš nějak poskládat. Jo? Nebo jak to funguje? Ta choreografie vlastně. To je tak to si každý skládá sám, že jo, podle nějakého svého uvážení. A jsou tam pro mě nějaký povinný prvky, které musíte všichni ukázat, nebo nejsou? Můžeš udělat, co chceš, ale každý asi chce splnit všechno ze všech těch kategorií, takže se snaží, aby tam bylo všechno. Jo? No ale já jsem to myslel tak, jestli tam nejsou předepsaný, že prostě po zadním kole musíš udělat tuhle věc, na předním toto a pak si dělej, co chceš. No. Ne, není povinná jízda žádná. To bývalo dřív, těch 10 let zpátky, a teď už to není. Dřív teď to je to vyloženě na tobě, jo? Na každém. Dřív to brali tak, že oni tím jako vyselektovali ty lepší a horší. Jo? Takže měli třeba, když jsem jezdil do Maďarska třeba, tak tam měli nějakou kvalifikaci povinnou a měli tam, že člověk musel ujet co nejpomalej z 50 metrů po zadním. Jo? A podle toho to nějak jako odvíjelo se. A to už je pryč. To je pryč. No a takže tu choreografii, jak to skládáš? Jako zařazuješ si, co ti vyhovuje, nebo jsou nějaký prvky, za které je třeba víc bodů, nebo tak? Jak tak to jako za víc bodů jsou ty těžší, no. No je problém, jako je tam nakombinovat, aby to jako odsejpalo, jo. Potom jsou triky, které jsou těžký, ale člověk se na ně musí připravit a ztratí 10 vteřin, jo. Takže to tam jako zařadit nelze. Takže musí být jako... To je spíš pak na ty exibice. No, jako na těch exibicích tam člověk má prostor. Jasně. A může to tam zařadit, jo? Ale tady má 3 minuty a během těch 3 minut musíš předvést to nejlepší, aby si udělal co nejlepší body. No. Aby to navazovalo, abys ten dojem udělal takový, jako aby to trochu vypadalo. Takže jako mohl bych tam zařadit těžší věci, ale vím, že bych se na nich jako
zasek, nebo že by mi to nepřineslo to, jako když tam dám dvě lehčí. Takže takováhle kalkulace to byla, no. A ty prvky se učíš, jakoby vymýšlíš sám nový prvky, anebo no, se to učíš podle internetu, nebo je nějaká přehled obecných prostě prvků, který všichni nějak používáte, nebo... Ne, tak většinou jako odkoukává jeden od druhého. Mm-hmm. A potom si to každý skládá sám a když potom někdo chce, tak si to nějak jako ten vymyšlený už trik třeba vylepší něčím a jako každý se snaží jako tam dát něco svýho a tak, jo. Není to o tom, že ten okopíruje toho a jsou všichni stejný, jo. Jasně. Každý je prostě trošku jiný i stylově, jo. Nejezdí každý podobně, ale když dáš tři jezdce vedle sebe, tak každý je úplně jiný, no. Mm-hmm. No a kolik tady v Česku je stunt riderů? Tak jako na nějaké slušné úrovni. Když ty, co se přihlásí třeba na ty závody do té Ostravy, tak myslím, že to bude tak do 20. Mm-hmm. Jo, potom je jako spoustu lidí, kteří to dělají pro zábavu a nejedou někam na akce a tak. A další problém je, že není kde trénovat, jo? Takže ty lidi spíš ubejvají nebo naráží na problém, že jako by chtěli jezdit, ale nemají kde. Tam není kde. Když ten uzavřený prostor, tak to směl to letiště, tak to není moc běžná věc. Jako kdybych neměl já to letiště jako 10 kilometrů, tak nic nenatrénuješ. No. A to je problém jako většiny lidí po Čechách, jo? Těch volných ploch. A obrací se na tebe třeba mladí kluci, jako hele, nauč nás něco, nebo vem si mě do tréninku třeba, nebo tak, to se děje, nebo neděje? Tak ono, teď poslední roky bych řekl, že těch mladých kluků moc nezačíná. Moc no. Mm. A jedna z těch věcí je proč, že jo, není kde. A teď to letiště, kde jako trénuju já, tak teď bylo ještě jako volný, že sice tam byl zákaz a bylo to na nějaký povolení, možnost a teďko tam bude i závora, takže už jako se bez povolení taky lidi nedostanou tam, jo, takže ono těch ploch fakt ubejvá a ještě abych se vrátil k tomu, tak já dělám pro ty lidi jako od loňska ty kurzy a jelikož to dělám na jako velké... Jako kurzy pro veřejnost? Kurzy tady pro to ježdění po zadním, předním a tak, jo? Zatím jenom po zadním, přemýšlím, jestli po předním, ale mám motorku v trenažéru a když někdo chce si to vyzkoušet, tak přijde, já mu půjčím motorku, je to stejná motorka, jako mám já, a řeknu mu, jak na to, ukážu mu to, svezu ho, aby to všechno viděl, a pak začíná on a může si to vyzkoušet. Jak vypadá motorka v trenažeru? Co si mám představit? No, jako třeba kolo, když se učí jako malý... Má přídavný kolečka. Má přídavný kolečka na bokách a plus má ještě jedno vzadu, jo, takže... Motorka nemůže spadnout do stran a řeší se jenom a nahoru dolů, jo? Takže když to přehodí, opře se o ten stojan, nic se neděje. Mm-hmm. No a využívají to lidi? Je zájem o tuhle tu službu tvoji? Začal jsem teda loni a byl jsem překvapený, že zájem byl veliký, takže letos v tom budu pokračovat. A abych to teda doplnil s těma mladýma klukama a to, tak pár mladých kluků přišlo, aby si jako vyzkoušeli ten trenažer a nějak jako se odrazili od toho začátku a pokračovali sami, ale víc lidí chodí za zážitkem. Že si to přišli vyzkoušet, že už mají rozum, nechtějí rozbít svou motorku a prostě přijdou na ty 4 hodiny. Chtějí zkusit ten pocit, jaký to je na tom zadním kole, jo? A chtějí zkusit, jaký to je prostě vyhodit si motorku nahoru a jet. Mm-hmm. A jaký potom mají zážitek, nebo jak to komentují, co říkají? Tak většina, nebo... To je hromada adrenalinu, ne? Co se tam objeví? Jsou jako nadšený, že je to pro ně něco novýho. Mm-hmm. Ta motorka má 130 koní a s tou velkou rozetou je to na tom plynu jako citlivý, takže to není úplně jako jednoduchý. Mm-hmm. Takže se jich i na začátku ptám, jaký mají zkušenosti, protože musí mít jako zkušenosti s velkýma motorkama. Jo? V momentě, kdy jezdil někde na 125, tak nemůže jako na tuto, jo? Protože během těch 4 hodin by se tam s tím pral a nic by ve finále jako neudělal. No, No takže ale zájem je, chodí lidi. Zájem je, lidi chodí, takže jsem spokojený. To je dobře. No a dá se tím nějak jakoby slušně uživit? Jsi spokojený s tím, že tady tuhle kariéru jsi vybral, toho profesionálního vlastně jezdce stand ridera? Jo, tak jako dělám něco, co mi baví.
Že jo, vždycky můžeš... Působíš velice nadšeně, tak určitě. Vždycky můžeš dělat jako něco jiného, že jo. Ale jako tady asi jsem našel jako něco, pro co jsem nadšený. A samozřejmě, jako... vždycky to není růžový, že jo, prostě je tam spoustu problémů a to, ale člověk, když má nějaký zápal, tak chce bojovat v tomhle, jo, takže baví mi to a doufám, že ještě nějakou chvíli. A těch akcí je dost takových, na kterých můžeš jezdit, těch exhibicí, jako zvolky lidi hodně? Právě, jako to, já vím, ale v normální době. Korona, tak jako nejsou, že jo, ale jinak jo. Jo? No a dokolika, do jakého věku se to dá dělat? Že tam je potřeba fyzická kondice, obratnost, akrobacie, prostě dispozice jakási? Tak já doufám, že co nejdýl. No. A jako některý jezdci v 45 normálně jako ještě normálně ty show jezdili, jo. Hmm. Potom jako ty starší už potom měli nějaký zdravotní problémy, že to tělo je unavený už, ale do těch 45 jako fungovali. A ty děláš i suchou přípravu nějakou vyloženě fyzickou kondici, jako pracuješ na sobě, nebo jenom jezdíš na motorce jakoby v úvozovkách jenom? Ne, tak já jako mám spoustu dalších jako koníčků, takže jako nějaký ten sport furt k tomu mám. Mm. A teď přes zimu jakoby, no letos ani moc nemůžem do haly, nebo nemůžem, takže jinak bych chodil hrát hokej, takže teď chodím, když je zamrznuto, tak chodím trénovat sám jako na rybník. Mm. A jinak jakoby přes to léto, tak se snažím jezdit na kole, tenis hraju a chodím po laně, jako po té slackline. To je dobrý trénink na rovnováhu. Na rovnováhu, nebo spíš na to držení těla. No, jasně, to. Jasně. Jsem byl tenkrát u pana Hejníka, a nevím, 2013, nebo kolik to bylo. A tenkrát jsem to taky, do té doby jsem to neřešil, že jo. Pak jsem hledal jako věci, kde bych se měl zlepšit. A to tělo byla jedna z těch možností, ne? Mm-hmm. Tak jsem k němu nějak přišel a nějak jsem tam před ním něco dělal. A on na mě kouk a říká, pane Krátký, vy jste po obrně. A říkám, proč? Prej, jak můžete jezdit tak dobře na motorce, když vám vůbec nefunguje tělo? Jo, takže jako tam mi ukázal různý cviky, že jo, a ty jsem potom doma piloval a zase mi to hodilo někam dál, jo. Takže bez nějaký tý suchý přípravy, jako je to zase krok dolů, no. No já si myslím, že tak musíš být obratný, že jo, samozřejmě, musíš mít sílu ve svalech, protože děláš spoustu věcí na rukách, ne, nebo mm-hmm. břichem, to tak je, asi, jo. Myslím si, ne? Jo, tak když potom tam chodí na ty kurzy ty lidi, tak tam je to poznat, že jo, že nejsou zvyklí na ty na tu motorku nebo na ty pohyby, že tam třeba takhle visí na tom zadním kole. Mm-hmm. A tam je to různý, jako někdo, kdo sportuje, tak vydrží víc. Jo? Někdo, kdo přijde prostě z kanclu nebo ze skladu a nesportuje, tak ten vydrží třeba 10 minut a už nemůže, musí si dát pauzu. Mm-hmm. A jako je to o tom, když bude jezdit, že jo, tak si na to tělo zvykne. Jo? A když přijde a začne a jede poprvé, tak tam se to projeví, no? Že ta fyzička není. To určitě. A dělají si tady ty exibice nebo ta vystoupení třeba ve dvojicích nebo v nějaké choreografii, třeba dvě, tři motorky? Jo, tak může. Jo? A děláš to, nebo jsi spíš solitár, nebo máš někoho? No, tak spíš solista. No. A ještě jsme jezdili společně jako kluk holka s kamarádkou Katkou Jandovou a jezdíme jako společně, jo? Že, že máme jako takovou sestavu. Ona má malou motorku 125 CBR-ko. A plus jezdí společně se mnou, takže děláme na mé motorce triky ve dvou, tak na pár akcích je to takhle, že nejezdím jenom sám, ale třeba jezdíme jako takhle ve dvojici a to je taky jako pro lidi nějaký zpestření, no když je kluk s holkou. No a to musíš trénovat taky s ní hodně, jako ne? No jsme dřív trénovali a teď už máme prostě nějakou sestavu, kterou umíme. A takže to jenom udržujete, jo? Teď to jenom udržujeme. No. Takhle stačí? Mhm. Jako kdyby se člověk chtěl potom zlepšovat, že jo, vymýšlet další věci, tak by se muselo trénovat jako dál, no, ale na to, na nějakou tu naši sestavu, co máme, že jo, tak když třeba takhle začíná sezóna, někam jedem, tak nám stačí jeden trénink, aby jsme si jako řekli, co a jak, zkusili a už jako to umíme, no. Mm-hmm. No a prosím tě, řekni mi, a jako máš třeba plány nějakou výměnu té techniky, nebo ta Kawasaki, nebo na čem, jezdíš ty na té Kavě pořád, to už je jakoby, to je ono, anebo, nebo je tam i cesta nějaké změny motorky, techniky, nebo tak?
No tak je to asi o nějaké jako penězích, že jo? A další věc je, když pořídíš novou motorku, tak o ní jako nevíš, jo? Když tady mám že ji neznáš, jako motorku, tak vím, co kde jako je špatný, co kde jako předělat a to. Jo? Pořídíš novou motorku, za prvý musíš celou předělat a za druhý prostě musíš jako nějaký čas na ní jezdit, třeba sezonu, aby si zjistil, co je tam špatný a to zase předělat. Jo? Takže mě a to je ztráta sezóny. Mě vyhovujou tyhle nějaké moje, ač je to třeba 15 let stará motorka, tak mě to vyhovuje, protože o ní vím jako všechno. No. A další věc, čím je novější motorka, tím je křehčí. Jo, jak odlehčujou všechno možné, aby ta váha nebyla rozumím. Taková. Plus je tam elektronika, že jo, tak to dělá různé blbosti, takže tam jsou ty zásahy větší potom. Jo. Tadle stará motorka snese víc. A jezdíš na motorce i kromě toho jako normálně někam se tak svezeš jako třeba nebo jo, na mám, nějaký srazy nebo mám tak? Mám FZ6 Fazera. No. No a loni jsem najel asi 2000 km, jo. Takže nic moc. No dobře, ale jedeš jako, jo, jedu, se svezeš jako, a... jo, vyblbnu se na letišti a když jedu, tak jedu 120, kochám se a tak. Nemáš potřebu už jako ne, divočit? Ne, nemám potřebu blbnout, jo. Jasné. Takže jsem klidný jezdec, jo. A je tady šance i třeba dostat se k nějakému filmu tady s tímhle tím způsobem ježdění, anebo ne? Nebo to jsou vyloženě spíš ti kaskadéři, takový, co skáčou ze střechy na střechu, nemám představu. Jo, tak určitě jako možnost je. Hmm. Jo, tak ty lidi na motorkách, nebo co umí na motorkách, občas hledají. A povedlo se ti už něco takového, nebo měl jsi zájem tak o to? Nebo? Pro film, jako jednou jsem měl takovou, volali mi, že někdo v Indii vymyslel nějakou reklamu na nějakou motorku, jo. Teda to byla úplná blbost, ale volali mi, jestli je to reálný, jo. Takže nějaký Ind vymyslel nebo nakreslil, jak by to mělo vypadat a kontaktoval tu firmu, která má sehnat člověka, který to udělá, jo. Bylo to tak, že mají nějakou motorku, která má být jako snadno ovladatelná a jejich jako nápad byl ten, že ten člověk, který by to točil, by zaspal nebo prostě stával a nestihl by se oblíct a někam by jel. Vyběhl by z baráku neoblečený a jel by někam asi do práce třeba a oblíkal by se za jízdy. Jo. Jo, ale třeba nápad byl takovej, že by si musel zabrzdit, jet popřed ním, udělat otočku a v té otočce si oblíčko šil. Jo. Jasně. Takže jako nereální věc. Jo. To asi. Něco tak zní, to je dost nereálně. No, takže... Takovýhle byl nápad na nějakou reklamu, no. Takže to řekl chlapi, to ne, to ne. To jako říkám, to je nereálně. To se nedá, jako, jasně. No ještě říkali teda, že ať si to zkusí teda v Indii, že tam jako třeba někoho najdou, kdo jako do toho půjde, že jo. Takhle jako jezdecky to moc reálný jako není, že jo. Potřebuješ přední brzdu, teď bys jí musel pustit a v oblíci košili, jako to nejde, jo. To asi ne, no. To bude, já si to teda nemůžu stavit, ale nejsem stunt rider. Jasně. Dobře, Martine, tak já myslím, že jako jsem se dověděl spoustu zajímavých věcí. Děkuju za to. Držím ti palce, aby ti kariéra jenom odsýpala. Doufám, že se uvidíme na nějaké akci, minimálně na nějakém budoucím motosalonu, až teda, až bude, až se uvolní ledy. Doufejme. Doufám, že za rok v Brně, no, když no, to letos nedopadne. Jasně, jasně. Doufám, že jo, a myslím, že se diváci dověděli spoustu zajímavých věcí, protože je to svět, který prostě je takovej, je svůj, je svůj. Malinko obložený takovým trošku tajemstvím a tak doufám, že jsme se dneska dověděli, nebo vím, že jsme se dověděli spoustu věcí, znám otevřel dveře, díky za to. Tak já děkuju za pozvání. Není vůbec zač, jsem moc rád, že se tady za náma stavil. Přátelé, Martin Krátký, náš nejlepší stunt rider České republiky, mistr Evropy, klobouk dolů. Doufám, že jste si to užili, to povídání a příště se zase na nás napojte, na motoplky a bude tady určitě zase někdo zajímavý a povykládáme. Tak se mějte hezky. Jezděte s rozumem.